Přesunuli jsme se z Afriky do Evropy a momentálně se nacházíme v Americe. Tady jsme na posledním přípravném kempu, kde všechno ladíme na začátek sezóny s výbornými týmy. Například si určitě dobře pamatujete Američanky Cassie Ross, který nás bohužel porazili na olympiádě v zápase o postupu semifinále. Začátkem března jsme ještě v Kapském městě stihli nachodit několik hezkých fotek s šikovným fotografem Kubou Fulínem. A pak jsme se zastavili v Praze, kde jsme si užili rodiny a trochu toho zimního počasí. Čekala nás ale také spousta povinností, mimo jiné jsme absolvovali tiskovou konferenci s naším novým partnerem Gambrem z Opocení. A nejen, že jsme spolu s mocným ovocným gigiem odhalili novou účtenku šťavnatý krem, ale došlo i na sásku. Vsadili jsme se, že letos vyhrajeme alespoň jeden turnaj. Když se nám to povede, tak pro nás Gambrinus na oslavu zorganizuje gangsterskou party. No a když ne, tak si budeme muset zahrát s citrónem, s limetkou, pezinkou a krepem volejbol. Od nás z Ameriky všechno. Tak doufáme, že se vám i naše druhý video líbí. Ahoj! Ahoj!